Takže čau, zdravíme vás u nějakýho divného challengeu. No, bude to challenge papírkováním, že jo, každý si vezme tady papírek, co tady Jo. vidíte? Ale nejdřív, tady máme hořčici, nebo co to je. Co oba dva, Pak tady máme omáčku, a potom citronek. citron, potom tady máme skořici A fuj. A sůl. pak tady máme ketchup. A syrup. Takže jste připravený? Bude sranda. No, to doufám. Pro vás, ale pro nás tak ne. Takže já si vyberu papírek. Steak omáčka! To si pochutnáš. Steak omáčka. Steak omáčka. To si pochutnáš, to vidíš. A fakt! Ty mogo, ty se dávaj. Ty vole! Chili steak omáčka, lidi, chili. Víc si dej, jsme chlapi. Tak jo, kámo. To stačí. Chili, stačí. Ty vole, já se pobliju. Když tak to zapij. Řeknu vám, to nikdy nést. To je tak, Teď si vybereš? losuju. Citron! Koukejte! Citron. Ne. Tak jo. Tak jo, citron. Dejte si to. Ne, Na, počkej, tady já máš se citron. dám. No, nakryj pořádně. Lidi, vidíte? Tak 3, 2. Tak máte ten pocit dušný, tak si to ani takový ten pocit. Já jo. Tak jo. Tak já jdu otevírat. To máš. Syrup! Kurva, syrup! Syrup. No, Tak já ještě odpíším něco na papír. no, takže, fuj, ta omáčka byla nejhnusnější. Syrup, tak jo, tak já jdu lidi. Ukaž. Ukaž. Pořádně jsem platy. Tak, pěkně Fuj, zavři to. Shit, trošku mi kape. Co? To je sladký. Já to tady utřu. Může papírka. Ne, kámo. Já nechci ochosovat lidi, prosím. Tak jo, vem si Daníku. Mír, Dělej, vem si. chlapi. Vem si. Tak jo, ještě. Oh shit. Je to modře napsaný. Tak jo, kámo. Ne, já si to tam dostal. A ještě to taky jsem. Dělej, dej si to tam. Víc, počkej, já to tam nasypu. Nasypej to, že to ne. Tak ještě víc. Dělej sluho, věrný. Věrný sluho. To by mohlo stačit. Ne, ještě trochu. Tak to zkus vyhýčkovat. To? No, to jsem neměl říkat. Oh, fuck. Lidi, tak já vám ukážu produkt, mám tý dobrý soli.
Ano, No. No, to mě zajímá. Tak 3, 2, 1. Poslední 3 papírky. Nikdo bude mít o jeden víc. Tak jo, lidi, já jdu. Prosím, ať to není skořice, prosím, ať to není skořice. Prosím, ať... To není skořice. Je to skořice, opravdu je to skořice. Tak jo, jdu do skořice. A lidi, prosím vás, já vám chci jenom sdělit, že my na konci si namixujeme všechny věci. Na talíře si namixujeme všechny věci. A potom, že to strčíme do posledky. Běž do prdele. Počkat, já to tady nejdřív utřu, než to s ním. Tolik nechci, Daníku! Dadox. Tak, já jsem tady. Jo, ty jsi Dadox. No já nechci. Taky už. Chci dej skořici. Pěkně krásnou. Krásnou. Tak krásně. Běž do prdele. Já to hned zapiju, lidi. Ne, já ti to zbavuju tě volnosti. Ne, kámo. Ok, já tam mám papírek. Tak jo, lidičku, ukážu vám. Já mám skořici. A když tak tady je takovej velký počítač, který to nahrává, tak se vidíte, že si koukáme někam do pryč, jo? Já vím. Ne, ale koupím se. Já vím. Já se šapiju. Fuj. No ty, nežádnej, že jsem tady s ním. Jo a jestli na to budeme koukat. Lucka. Tak, ji sděluju. Ahoj. Ahoj. Že ať to není kečup. Hořčice. Ne. Tak jo, hořčici. Ne, to jsem hrozně nechtěl. Já že si to bude měnit. Fuj, já nenávidím hořčici. Tohle je hořčice. Už leda. Dobrý, to stačí. Ano, stačí. Kámo, jdu si opláchnout dřičku. Počkejte tady. To počkám. Lidi, koukejte na tu dobrou hořčici. Tu naši milovanou. Kdo to má rád hořčici? Ať napíše do komentářů. Fuj, to bude těžké. Lidi, chci se mi zvracet. Ne, ale to myslím doslova. Nejsem zvyklý. Bacha, ať to mám blízko.
Protože já se tam nebudu. Ta skořice je nejhnusnější, ta skořice je nejhnusnější. Tohle není nejhnusnější, ta skořice je nejhnusnější. Nekecám. Co to bylo? Je to hořčice. Hořčice. A? Počkej. To bude ketchup. No, takže nic, lidi. Takže, Ne, neloučíme se. Jo, loučíme. Ne. Co? Ne. Jediný. Ne, neloučíme se. Ne. Lidi, my ještě jdeme. Ne. Lidi. Jestli tohle video se vám líbilo, dejte like a odběr a komentář. Jo, klidně nám pište, jaký to bylo, jestli chcete další video. Ano, jako další challenge a vyberte nám, jaký challenge, anebo o čem mají být vlogy. Tak jo, dobře, takže se zdraví Epic Brothers